No úplně poprvé to bylo, když jsem natáčel v dětské roli, myslím, že to byla televizní inscenace Hodiny od Fourniera. 10 let vám bylo. 10 let, kolem 10 let. A tam jsem poprvé slyšel svůj pisklavý hlásek a říkal jsem si, to nejsem já. A opravdu jsem šel se podívat poprvé na ten kontrolní záběr a říkal, kdo to je? To nejsem já. A opravdu jsem byl zděšen, že mám takhle vysoký hlásek, nepřirozený. Říkal jsem si, to je úplně jiný dítě. No.